Tak čus, po dlouhé době vařící video na přání fanouška. Jelikož se stěhujeme, už tady moc věcí není, jak na vaření, tak surovin, ale máme hlad, ten máme vždycky. Takže si uděláme velmi, velmi lehký a jednoduchý oběd, plněný žampiony s nivou, mortadelou, k tomu tady ještě si nakrém rajčátko na kolečka, malinká paprička, tu si rozříznu a naplním ji taky směsí z nivy a mortadely. Tu směs, mortadelu a nivu taky ještě nasypu na ty rajčatový kolečka. Trošičku směsi na tu zeleninku a trošku do těch žampionů ze spoda, jo, na hlavičky, aby se mi nepřipálili. Půjdeme na to, co uděláme. Žampiony si očistíme, hlavičku očistíme, hlavně tam sloupneme tu kůži, nebo jak se tomu říká, jo, a zbavíme nožiček a pak naplníme. Tak čus, houbičky naplněné. Trošku i ta zeleninka, tady už moc nezbylo, nevadí. No a potřeme směsí olej, sušený česnek, moje portugalské koření tajný, promícháno, sůl, pepř. Jdeme na to, abych nezapomněl, tabasco. Tím tabaskem lehce 2-3 kapičky zakápnu houby. Pak to dostane teprve ten správný říz. Zeleninku a žampionky pokapané tabaskem, posypané ještě tím portugalským kořením. Dáme do trouby na 90 stupňů, pečeme plus minus 25 minut. Oni ty žampiony jsou docela velký, masitý. Ta zelenina je tvrdá, ta paprika, že jo, takže tím myslím, že 25 na 190 bude stačit. Finále je tady hotovo, 25 minut za námi, pak jsem nechal 2 minutky dojít ještě v troubě. Jdeme servírovat. Pozdrav pro Martina až do Bratislavy, máš to tady to video, čus. Takže ještě takhle je to mňamka, už jsem ochutnal. Dobrou chuť.